Tak jsme konečně dorazili do Národního parku Yosemite. To trvalo nějakých debilních prostě 5 hodin a já jsem si chtěl pospat, ale vůbec to nešlo. Ale za odměnu tady máme nádherný vodopád, ke kterému teďka směřujeme. Průvodce říkal, že to má mít nějak 750 metrů do výšky, což může být hodně zajímavý. Yosemite jsou druhý nejnavštěvovanější park v Americe. První je Grand Canyon, na kterém jsme taky byli. A jde to znát, jako my jsme tady odpoledne, je tady prostě strašně moc lidí a proto já jdu tady někde lesní cestou. Vodopád byla naše první zastávka, nás čeká ještě pár zastávek dalších. Jedna je Kolmá stěna, El Capitan, která má 900 metrů do výšky, ale jsou potom horolezci. Konečně jsme dorazili k hoře El Capitan, která se nachází právě za mnou. Ahoj, já vás zdravím u druhého dne naší cesty tady v Yosemitách. Teďka jsme došli do háje, kde jsou tady ty obří sekvoje, některé jsou starý až 2000 let. Ty stromy jsou fakt velký a člověk, když to vidí v televizi, tak se mu to tolik nezdá, ale v realitě je to fakt obří. Hlavně ty objemy jejich, to je neskutečné. Tady jsou všude popadaný stromy, protože on tady byl požár, ale úmyslně dělaný. Oni tady dělají požár, jak už jsem zmiňoval, aby se rozevřely ty semínka. A tak no, takže my se jdeme podívat na ten Grizzly Bear Tree, co tady mají. Jedna z těch věcí, která jde z toho stromu, tak má průměr 2 metry. Viděli jste někdy strom, který má průměr 2 metry u nás v Česku? Asi úplně ne.